jede, jo? Jede, no. Myslím, bychom tady len ty dveře, máme už holma travinku, jo? Dobře, tak je dáme. Je máte chránicí desku? Řekl, jaký máme stav, jo? Mezi padajícími kapkami se začaly objevovat první vločky. Ale jinak byl příjemný zimní večer, teplota lehce nad nulou. Starší pár se vracel z první projížďky s nově pořízeným vozem. Silnice byla prázdná. Povrch vozovky pokrýval jen jemný prášek bílého sněhu. V jednom místě se pod ním ale bohužel ukrýval i led. A auto skončilo hned při první projížďce na střeše. Když se řidič vzpamatoval, nechápal, jak mohl dostat smyk. Teploměr na přístrojové desce ukazoval 3 stupně nad nulou. Napadlo ho, že jim předchozí majitel vozu něco zatajil a auto nebylo tak v pořádku, jak mělo být. Pak si ale všiml své zraněné ženy na vedlejším sedadle a rázem přestal řešit venkovní teplotu. Jsem tu. Zkusíme sedačku sklopit a dáme desku a nebudeme to střihat, jo? Tak jo. I při teplotě 3 stupně nad nulou můžou srážky dopadající na namrzlou komunikaci vytvářet náledí. Na souvislý vrstvě sněhu, ledu řidič předpokládá to nebezpečí, takže tam žádný problém většinou nevzniká a počítá ten šofér, že může se z něco stát. Největší nebezpečí vzniká na lokálním náledí, který často řidiči nevnímají, přehlížejí a pak dochází na takové ploše okamžitě ke smyku, s kterým nepočítají. Po soumraku v místech s trvalým stínem, v lesních úsecích, tam všude můžeme narazit na led. I když po něm jinde není ani památky, hodně nebezpečné jsou potom mosty a přemostění. Brzdná dráha vozidla se na náledí velmi výrazně prodlužuje. Při 90 zastavíme na suchu na 70 metrech, na mokru na necelých 90, ale na ledě potřebujeme skoro čtvrt kilometru. Proto je zvlášť důležité snížit v rizikových úsecích rychlost a zvětšit rozestup mezi vaším a před vámi jedoucím vozem ze 2 alespoň na 3 vteřiny. Pani, to teď čestí ruky, ne? Počkej, teďka ticho. Můžu zasouvat, jo? Největší nebezpečím je takzvaný černý led. Je to tenoučká vrstvička ledu na asfaltu. Silnice se jeví jako mokrá nebo dokonce suchá. A ten řidič nevnímá, že by jel po ledu, ale okolní podmínky už ten led vytvořili. A v podstatě to auto je neovladatelné, když vjede na takovouhle plochu. Velice rizikové jsou i zatáčky. Když totiž pojedete do zatáčky dvojnásobnou rychlostí, tlačí vás ven z ní hned 4násobná síla. A pokud se pneumatiky na ledě nemají čeho chytit, jste rázem v téměř neřešitelné situaci. Řidič musí zapomenout na prudké manévry, jak s volantem, tak i s pedálama, ale hlavně už dopředu předvídat a předpokládat, že může být problém v té zatáčce, že je zimní období, že tam může být skrytý led, může tam být vrstva sněhu a snažit se to vozidlo vůbec nedostat do té kritické situace a plynule tu zatáčku projet. A důležité je hlavně nepanikařit. Pokud vás auto v zatáčce přestane poslouchat a míří ke krajnici, nebrzděte. Sundejte nohu z plynového pedálu a volant držte ve směru, kterým chcete pokračovat. Pokud jedete dost pomalu, kola se chytí a auto se srovná. Pokud vás v zatáčce předbíhá zadek vozu, kola naopak jemně srovnejte. Všímejte si stavu vozovky a ani v moderních autech nespoléhejte jen na stabilizační systémy. Na ledu vás ani ty nemusí zachránit. Airbagy a bezpečnostní pásy nakonec zachránili řidiče i spolujezdkyni. Přitom stačila jen trocha opatrnosti, klidnější reakce na nečekaný smyk a první jízda v novém voze mohla skončit mnohem lépe. Ty to zvládneš, CZ.